ohebnýma věcmama mám celkem zkušenosti. Jako příklad může posloužit třeba moje 3DS-ko, i když teda zrovna tohleto je celkem docela dost novej model. Protože starý model, který jsem měl, tak trošičku nemůžu vůbec najít. Nicméně se přiznám, že vždycky se mi strašně líbila ta mechanizace toho, že když si chcete něco použít, tak vždycky to musíte otevřít, aby se vám to zaplo. Protože bez toho, aniž byste to otevřeli, tak asi jako těžko budete něco hrát. No a proto jsem se po celkem docela dost extrémní době rozvahy rozhodnul, že si pořídím ohebnej telefon. Vítejte u nového videjka. Dneska tady máme takovýhle docela dost random videjko. Dneska si totiž ve videjku uděláme unboxing na můj první ohebnej telefon v životě. Můžete říct, ale tak Vendaly, Včka nebo prostě ohebný telefony se dělávaly třeba před 10 lety. A já vám zase na to můžu říct, že ani před 10, možná už ty krásou víc, prostě ani před tou dobou jsem žádný Včko nebo nějaký prostě telefon, který by se otvíral, nikdy v životě neměl. Cca poslední 2 měsíce už celkem docela dost uvažuji nad tím, že bych si pořídil ohebnej telefon. Konkrétně mám na mysli Galaxy Z Flip 3. A možná si někdo z vás řekne, že hej Vendaly, ale dík to není žádný ohebnej telefon, díky to je normální Včko. Já to beru jako ohebnej telefon, protože tam máte ohebnej displej a to mi stačí. Ještě já, než se vrhneme do tohohle videjka, tak bych byl mega moc rád, kdybyste mi napsali do komentářů, jestli byste chtěli do budoucna nějaký podobný takovýhle technologický videjka. Můžete mi třeba do komentářů i napsat jako přímo nějaký příklad, co byste třeba ode mě chtěli vidět, nějaký určitý produkt technický. Za like a sdílení na tohoto videjko budu extrémně moc rád, no ale my už se do toho nějak vrhnout. Problém je ale, že na to, abych teda jako mohl nějaký takovýhle videjko udělat, tak samozřejmě ten produkt musím mít nejdřív koupit. No takže se jdem do toho vrhnout. Já jedu do Prahy a vezmu sebou i makinu, možná zajdem i do kina. No, přiznám se, bylo to celkem docela dost náročný odpoledne. Ale co je hlavní, telefony doma. Na moje poměry se přiznám, že teda krabička je extra tenká. To je taky dělaný tím stylem, že kvůli tomu, že tam není teda nabíječka. Protože teď k tomuhle tomu telefonu se už nabíječka nedodává. Tak či tak, ale jenom telefon jsem si nekoupil, protože tady k tomuhle tomu, jak jsem říkal, nabíječka se nedodává, tak jsem si rovnou koupil bezdrátovou nabíječku a takovej celkem docela dost pěkný kryt. Dneska si ho taky nandáme. Ale tyhle ty dvě věci teďko stranou. Připravil jsem si tady zase můj klasický mini nožíček a jdem se o to instantně vrhnout. Takže kámo, pořádný ASMR, jdem se o to vrhnout. Dobrý, tady nějaký ty dvě pásky jsem si dal úplně totálně v pohodě pryč a... je to tam. Yes, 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 kámo. Já nevím proč, ale já jsem si ho představoval daleko větší. Takže jsem na jednu stranu docela rád, že... je podobně velký, jako mám telefon doposud, co jsem teďko měl. Samozřejmě tady máme ještě nějaký blbůstky, jako prostě nějaký ty licenční ujednání, manuály a takhle. Ze zhora tady máme samozřejmě pin na SIM kartu, aby jsme si samozřejmě mohli vyndat SIM kartu ze starého telefonu a dát ho do novýho. Ale my už se jdeme hezky mrknout na telefon a já už si chci vyzkoušet to moje první ohnutí, kámo, to bude mega peckový. Ale teď tedy pořádné ASMR. Ohoho, parádička, kámo, hej, tak to vypadá fakt nádherně. Samozřejmě na mobilu je daná folie, kterou nebudu strhávat, nebudu dement, protože vím na 100%, že ta folie je daná tam továrně, když ji dáte pryč, věřte mi, není to dobrý, protože potom budete mít celkem hajzl display. No tak hele, pojďme na to, moje první ohnutí tohohle telefonu. Kámo, to je úplně... what? Je to úplně totálně šílený. Hej, já jsem úplně totálně nadšený. Je to fakt něco podobného, jako je prostě Nintendo 3DS-ko, úplně totálně. A přiznám se, že tady ta prostřední prohlubeň, která jakoby je ve prostřed právě u toho pantu, tak jsem očekával, že bude teda daleko víc vidět. Protože všude, co tak jako vím, tak jako ve videích prostě říkají lidi, že kámo, ta prohlubeň je prostě u těch
telefonů o hebrejch mega vidět. A jako já se přiznám, já ji tam skoro ani nevidím. Jako reálně čekal jsem, že to bude daleko horší. Ty kráso, hele, můj první ohebrej telefon, kámo, hned instantně parádní feel z toho mám. A mega se těším, že každý den, když budu chtít prostě použít telefon, tak vytáhnu telefon takovouhle, v podstatě jakouhle krychli a budu muset udělat, abych ho mohl použít. To je parádička, fakt jako mega za něj jsem rád. Já jsem se nejdřív jako trošičku obával i toho, že kámo, jako prostě budem taková jako hračička, blbůstka. A ne, jako jsem z toho nadšenej, fakt že jo. Tohle jsou moje krásný teda první pocity z tohohle telefonu. A nevím, jestli teda telefon samozřejmě nějak jakože znáte, můžu vám ho nějak tady plus minus teda jako nějak jakoby představit a říct od něm nějaký jako základní funkce, co plus minus teda samozřejmě ten telefon nějak jako nabízí. Tak samozřejmě, jak teda vidíte, jako co teda ten telefon hlavně nabízí, je to, že teda můžete ohnout prostě display a mít ho takhle úplně totálně ohnutý, což je úplně super. Co tak vím, tak je hrozně mega super, že telefon takhle ohnete, položíte a můžete třeba koukat na nějaký videjko, to pořádně jíst. Nebo například klidně si takhle můžete dát foťák a můžete se reálně takhle vyfotit, úplně dělat nějaký blbůstky, nebo klidně, když to tak blbě řeknu, tak klidně takhle můžete točit i TikToky. Takže tak telefon má ještě druhý displej, a to konkrétně tady venku. Konkrétně přímo vedle těch dvou malinkatých foťáčků má takovýhle krásný malinkatý displej, není tam moc vidět. Nicméně ten displej je takový jako jenom miniaturní na notifikace nebo nějaký widgety. To si budu potom ještě moc hezky krásně nakustomizovat. Musíte moc nějak dát nějaký gify, na to se mega těším. Ze strany máte možnost si odemykat telefon pomocí otisku prstu, ale ta možnost jako je vlastně na každém telefonu v poslední době, ale většina telefonů to má zabudovaný v displeji. Tady to máte na straně, kdy vlastně jenom to přiložíte a automaticky se vám to odemkne. Ale za mě paráda. Já jsem se z toho telefonu jako hrozně bál, že to prostě bude fakt jenom pro mě taková kravinka, mega se mi líbí. Ještě já předtím, než ho zapnu, protože v podstatě já si ho budu chtít potom dneska jako hezky otestovat a ještě dneska v tom videjku uvidíte potom moje pocity, třeba dejme tomu po týdnu, po dvou, ještě uvidím, jak to budu nějak plánovat. Ale vidím to plus minus, že to bude asi jako pocity po týdnu, kdy vlastně já vám řeknu jako nějaký pocity z používání a takhle. Tak ještě předtím, než ho samozřejmě prvně zapnu, tak bych samozřejmě si chtěl dát na něj krásný obal. Obal k tomuhletomu telefonu jsem zvolil takovýhle hezký modrej s takovouhle oranžovou přeskou. Mrknem se hezky na něj, krásně to tady otevřem. Jo, a mám ho tady, vypadá velmi pěkně. Ve finále vlastně vy tady máte, jak máte tu přesku, tak si sem potom můžete dávat třeba právě takhle jako prsty za to, aby vám třeba ten telefon nějak jako nevypadal a můžete prostě dělat různý blbosti s tím, takže jo, mně se to mega líbí, takhle už jen kvůli tomu, že prostě máte takovej držák stojan vlastně na telefon v ruce, což je pecka. Nějak to teda namontujem na telefon, já tady teda samozřejmě ještě odeberu nějaký blbůzky, co tady na tom jsou nalepený. Telefon si vemem a pojďme to teda vyzkoušet, nějak teda telefon do toho nějak teda jako zasunu, nebo stačí, jo, jednoduše prostě zasunout. Tohle to teda asi normálně zaklapnu, protože to asi zasouvat moc nebudu. No a je to tam, takže já teoreticky můžu mít prostě takhle telefon hezky daný v tomhletom popruhu a můžu prostě na tom dělat si co chci, mega se mi to líbí. A když už, tak je to minimálně aspoň taková celkem jako hezká designovka, vlastně prostě ten telefon se mi mega v tom líbí, jak to vypadá. Jako za mě paráda, musím se přiznat, za mě paráda. Hej, já už musím teďko v tu chvíli říct, že prostě mega se mi ten telefon líbí, jak je prostě takhle udělaný. Jako hrozně se mi to líbí, jak to vypadá. A už se těším, až tohle to bude můj daily telefon, kdy já budu moc prostě na tom hrát anebo dělat cokoliv. No vlastně od té chvíli, kdy já vlastně ten telefon tady mám, tak jako od té doby je to můj daily telefon. No a samozřejmě ještě do třetice možná někdo z vás je zvědavý, jak vypadá takováhle krásná bezdrátová nabíječka na telefon. Takže nebojte, tu si taky otevřem, protože já jsem taky celkem zvědavý. Já mám teda doma ještě jednu bezdrátovou nabíječku, ale tu bych chtěl mít samozřejmě u počítače, přece jenom nějak to tam chci mít taky uspořádaný. No a tu bezdrátovou nabíječku já bych právě chtěl mít právě u postele, abych když prostě půjdu spát, takže to tam jenom položím ten telefon a instantně se mi to bude nabíjet. No ale máme ji tady, vypadá teda taky fakt pěkně. Jo, taková úplně totálně jednoduchá nabíječka, kdy mi to v podstatě jednoduše prostě takhle zaklapnu, vezmu to,
položím a začne se to nabíjet. Jednoduchý jak facka, mega se mi to líbí. Je to teda nabíječka i samozřejmě na sluchátka Galaxy Buds nebo nějaký jako jakýkoliv jiný sluchátka, což já tyhle ty sluchátka teda nemám, já mám sluchátka, který se nabíjí přes kabel, bohužel. Ale za mě celkem jako fakt jako hezký, taková jako pěkná designovka, je to ve stejné velikosti vlastně jako ten telefon, takhle když ho sklopíte, což je taky super. Ale mně se to mega líbí, já jsem mega spokojený s telefonu a jo, uvidíme, jak se mi to bude líbit za týden, jaký z toho budou pocity a třeba tam hodíme i nějaký foto, lomeno, videotest. Myslím si, že by to mohlo celkem vyjít. Takže se uvidíme za týden. One week later. OK lidi, jsem tady zpátky po týdnu, kde mám teďko, teda jsem testoval týden krásný Galaxy Z Flip 3 a přiznám se, to otvírání, kámo, to je nejvíc smut věc, co vůbec mohla být. Ne, bez legrace. Musím se přiznat, že jakoby testování, v fulzovkách testování, protože teďko to je můj daily telefon, že jo? Tak jsem si to fakt jakože náramně užil, protože ty kráso, hele, jako zvykat si na tenhle ten telefon. Musím říct, že to bylo celkem zajímavý. Všechno z toho důvodu, že to prostě byla pro mě úplně hrozná novinka, jakoby furt se zvykat na to, že musíte vždycky otevřít telefon a teprve něco dělat. Ale zvyknul jsem si na to docela dost jako rychle. Není to o tom, že bych prostě fakt na Fera vždycky přišel k telefonu, vzal ho a jo, ne, počkej, já to vlastně musím otevřít. Ne, tak to fakt nebylo. Co se týče baterky, tak tenhle ten telefon má docela dost malou baterku a je to poznat. Hodněkrát se mi stalo, že tenhle ten telefon jsem třeba dvakrát za den normálně na Fera nabíjel, ale musím se přiznat, že mě to nějak extra nevadí, jelikož já se furt neustále stejně pohybuju doma. Takže jsem si pořídil ještě jednu bezdrátovou nabíječku, kterou jsem si dal normálně klasicky ke stolu a jednu mám tady hezky u postele a kdykoliv prostě přijdu ke stolu, šoknu to na bezdrátovou nabíječku. Kdykoliv si jdu lehnout do postele, tak šup, hodím to na bezdrátovou nabíječku taky. A tím pádem jakoby v podstatě se může stát, že občas jako třeba dvakrát, třikrát jako denně prostě se furt neustále jako nabíjí, ale jak říkám, má to fakt malou baterku a musím říct, že se fakt jako docela dost rychle vybíjí. A zvlášť už když třeba hrajete prostě třeba na tom nějaký hry, což já docela dost často teďko. Co se týče videí a fotek, tak se přiznám, že videa jsem na tom telefonu moc nedělal, vím, že jsem něco jenom testoval. Fotky, tak to úplně na pohodu jsem prostě fotil všechno možné, co jsem mohl. Zkoušel jsem jak portrétovej moc, zkoušel jsem jak normální focení, i noční focení, to noční focení se mi moc nevydařilo, protože že většinou jsem to fotil teda u nás doma a no, tady na to moc podmínky nějak nebyly. Ale tady teďkom tady můžete vidět nějaký příklady právě třeba normálních fotek, co jsem nějak fotil, pak tady třeba uvidíte hezky nějaký ty portrétové fotky. Co se týče videa, tak to si můžeme vyzkoušet rovnou teď. Tohle je momentálně test videa na Samsung Galaxy Z Flip 3. Co se týče mikrofonu, tak já bych řekl, že je úplně totálně na pohodu a jako kvalita obrazu, kámo, hej, já jsem spokojený, jako co víc bych chtěl, hej, fakt jako parádička. Na to, že to je na přední kameru, tak zatím dobrý. No a tohleto je test videa na zadní obrazovku, kde momentálně já to držím teda ve složeném jakoby stavu. Vidíte teďko tady na kameře, jak to držím. A jo, takhle momentálně můžete i natáčet prostě nějaký jakoby vlogy, když vlastně to máte jako v tom zavřeném stavu, tak můžete natáčet právě na ty zadní kamery, což je prostě paráda. A až teďko při stříhání videjka jsem si všimnul, že jsem to celou dobu natáčel na vejšku, takže demence, no. Takže takhle to vypadá krásně na šířku. Hodně z vás se určitě taky bude ptát na to, jestli mi náhodou nevadí ta rejha, která je ve prostřed, protože většinou to bývá takový ten předmět diskuze, protože ve finále jakoby tadyto jako sice jako na videu vidět není, ale ano, mobil má ve prostřed prostě rejhu, která tam prostě bude. Všimnul jsem si toho, že vlastně od té první doby, co jsem si právě ten mobil vyunboxoval, tak v podstatě ta rejha tam skoro vůbec nebyla. Ale když jsem začal ten mobil čím dál tím víc zaklapovat a otvírat nebo ho držet právě v tom jakoby složeným stavu, tak se ta rejha tam začala pomalu, ale jistě jakoby objevovat víc a víc. Ale musím se přiznat, není ta rejha vůbec vidět, co se týče i dotyku, tak já jsem se na to úplně totálně na pohodu zvyknul, vůbec mi ta rejha jakoby tam nevadí. Co víc, já jsem spíš takový ten dement, který spíš přesto přejíždí, protože mu to přijde funny, já nevím, no prostě líbí se mi to. Tohle to zrovna byla jedna věc, který jsem se nejvíc bál u
tady tohohle ohebného telefonu, právě že mi to bude extra vadit, tady tahleta propast. Ve finále mě to vůbec nevadí, spíš já se s tím ještě víc hraju, ty krásy, jako dost mě to překvapilo. Ještě bych mohl podotknout jednu takovou blbost, která v podstatě, no, mě taky docela překvapila, ale vím o tom, že jsme o tom snad asi mluvili v tom minulém videíku, který jsem točil právě před týdnem, a to je to, že ten telefon je takhle ve složeném stavu mega kluskej, pokud na tom nemáte žádný ten obal. Koušel jsem to právě bez obalu, právě mít chvilku a vím, že ten telefon, ať už jsem to prostě položil na cokoliv, tak prostě instantně začal sížit a já opět, jo, to je snad nemožný až, ne? A ještě jednu věc bych mohl vypíchnout, ten mobil má opět totálně mega super haptickou odezvu. Já jsem normálně se s tím potkal vlastně poprvé v životě. Já jsem nikdy u telefonu zatím jakoby nepotkal žádnou haptickou odezvu, protože jsem neměl vždycky nějaký jakoby ten flagship telefon. A mega mě to překvapilo. Fakt jako tyhle ty vibrace se mi mega líbí. Je to super při hraní her, třeba při nějakých těch, kteří to vlastně podporujou, je to fakt super. Je to potom úplně totálně jiný feel z té hry, třeba například u BeatStaru, jestli hrajete BeatStar, tak když tam v podstatě ťukáte ty písničky, no má ty noty, jak tam jedete, tak úplně totálně jako tam cítíte prostě i jakoby to, ty vibrace a to je super. Takže tohle jsou vlastně jakoby totálně všechny věci, co bych jako, co se týče tohle telefonu jakoby nějak vypíchnul. Finálně s tím telefonem jsem mega spokojený, protože hele, jako jsou tady fakt super věci, ať už jenom teda to otáčení, to, že to můžete tady otvírat, ale už i to jenom, že máte venku takovýhle krásný jako display, kde já jsem si tam hodil krásně ty kráso, prostě One Piece na pohodu. Věřím tomu, že ten telefon nebude pro každýho. Věřím tomu, že prostě někomu bude vadit to prostě denodenní otvírání a podobně, ale mně to nevadí. Řekl bych, že to bude taková ta kravinka pro někoho, koho už normální klasický telefony tak trošku teďko omrzely. A prostě chce úplně totálně něco novýho. Což jo, jsem asi já, protože mě to mega baví. Takže tak tohoto bude asi všechno z tohohle videjka, kde já jsem si konečně pořídil můj první ohebný telefon. Pokud by vás cokoliv zajímalo o tomhletom telefonu, cokoliv prostě, tak napište mi otázku do komentářů a já se pokusím na to zodpovědět. Teda samozřejmě, pokud na to budu vědět odpovědět, jo, třeba se stane, že něco nebudu vůbec vědět. Já doufám, že jste si tohoto v úzovkách speciální videjko užili a třeba někdy příště se uvidíme nějakýho dalšího takovýho tech videjka. No, snad uvidíme. Tak se zatím mějte a uvidíme se zase ve středu. Zatím, čus. We'll be right back.